žlutá jablka, poslali stupínku, u tabule poplivané obložení zdí a další věci. Mládeži, chováte se jako dobytek a ne jako lidé. Říkám to otevřeně z očí do očí. Vždycky čtvrťáci už byli dospěláci. Stejně se o jednat, mluvit, kteří věděli, kde jsou hranice. Vaše třída to bohužel neví. Váš kolega třídní, můj kolega a váš třídní učitel vám zvolil kamarádský liberální přístup. Všechno jste mohli, kde se s vás toleroval on a někteří vyučující. Ta doba skončila. Říkám to otevřeně a na rovinu. Jsou určitá pravidla, která je nutno respektovat. Studenti mají svá práva, které myslím máte v pojmé míře ve škole, ale mají i své povinnosti, které vyplývají ze školního zákona a tím je školní řád. A porušování školního řádu jako porušování zákona. Protože oba tyto předpisy jsou prakticky dávány na jednu rovinu. Takže to, co vy děláte, nerespektujete, to je porušování ceny zákona, a jako takové musí být potrestáno a viníci ponesou své důsledky. Je celkem jasné. Máte před sebou pár roků do maturity. Nikde není psáno, že tento váš celý kolektiv bude maturovat. Nikde není psáno. A skutečně jsme připraveni na vás, že cokoliv bude jakýsi vybočení z linie, která je, okamžitě prostě následky za tu cenu, že ti, kteří se proviní proti školnímu řádu a tím hrubým způsobem, půjdou prostě ze školy. Říkám to na rovinu a otevřeně. Jste pod drobnohledem a prostě prosím vás uvědomte. Za týden máte čtvrteční poradu. Uvidíme, kolik z vás bude v této době schopno vůbec přestoupit před maturitní komisi. Jak vidí vaše výsledky v pololetí, tak to bude skutečně jenom hrstka. Není to vyhrožování, samozřejmě. Určitě ne. Ale je na vás, abyste vy přistupovali ke všem ve škole svým povinnostem a se tak, abyste prostě uspěli. Nikomu nebude pardonovat a nikdo prostě nebude mít tady nějaké lébu. Uvědomte si to, doufám, že jako dospěláci máte být tolik rozumu, že vám teďka jde o všechno. Jde o maturitu a o budoucí život. Pokud se chcete zkazit, my vám to nebude bránit, samozřejmě. Vám to už je jako škole jedno, jestli ten anebo ten odmaturuje nebo ne. To je vaše věc a vaše zodpovědnost po své činy. Doufám, že se ne naposledy a že už o S4 neuslyším ani slovo, co se týká pořádku ve třídě, chování vyučujícím, ale i k sobě samým, přístupu k výuce, plnění všech povinností, které vyplývají z zamykání šatny a další prostě věci, které tady v té třídě jsou. Já doufám, že je to jasné. Pravidla hry máme, rozdány, to bokem odchod, má to smůlu. Jasno? Jasno, děkuji. Můžu se to smát. To vám podařilo vyvést. Ukradli mi bundu, a to je jasný. A za roky si stěžujem, že je nefunkční dáme. Děkuji. A pak ještě to tam je další. A taky mě duda. Ale tak jako, když se na to podívám tak druhou stranu, tak naše tímhle se trochu nepohodla s některýma vyučujícíma. A na druhou stranu škola spolu přibojování každý, tak to je jedna. Už bylo teda.